Hezké dobré dopoledne, je 7 minut po 9. hodině a se mnou ve studiu je výrobní manažer firmy Jan Becher Bohuslav Pich. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Pivovarský sládek ochutnává každou várku, kterou udělá. Vy taky? Tak každou várku neochutnávám, to v žádném případě, ale máme u nás lidi, kteří se každý den scházejí a ochutnávají nejenom každou várku, ale ochutnávají i suroviny, které jsme nakoupili a ochutnávají vlastně ten produkt jako takový i v těch mezikrocích až do konečného finálního produktu. Takže každý den. Každý den. Kolik těch ochutnávek v těch mezikrocích v případě tohoto bylinného likéru tak probíhá? To ochutnávají i byliny, že prostě přijde bylinka, já ji odrolím, ovoním, spolknu? Tak takhle, že byste ji odrolila, ovonila, to ne, ale udělá se výluh z té byliny, udělá se výluh z byliny, která dodávka přišla předtím a nová dodávka a dá se to na srovnání a samozřejmě to se srovnává. Takže ono, když vezmete, že Becherovka obsahuje cirka asi 20 druhů bylina koření, že obsahuje cukr, ochutnáváme líh, ochutnává se voda, ochutnáváme se další ingredience i ty meziprodukty, tak ono to není málo zrovna na to ochutnávání. Takže voda se taky ochutnává. Samozřejmě. Vy jste byl v 15 letech poprvé na brigádě v tomhle závodě. To už jste taky ochutnával? No tak oficiálně ne. No a jaká ta chuť tehdy byla neoficiálně? Stejná. Fakt je to stejné? Je to stejný. Když jste v těch 15 letech poprvé přišel do té výroby, dokážete popsat, co jste viděl, nebo spíš jak jste to jako kluk vnímal? No tak asi jako každý mladý člověk. Bylo to zajímavé, nebo je to zajímavé v tom případě, že když je člověk mladý, tak se mu všechno zdá velké. Všechno je neznámý, tajuplný a tak dále. Takže když jsem přišel do Becherovky a viděl jsem tam řady dřevěných sudů a nerezových nádrží a tak dále, tak jo, určitým způsobem mě to šokovalo. Mělo to nějaké kouzlo jak ve smyslu tajemnosti, nebo jenom prostě jste zíral na nějakou neznámou výrobu? A tak určitá tajemnost tam samozřejmě byla. Hela. Kdy jste držel poprvé v ruce recepturu, tajnou recepturu nejslavnějšího bylinného likéru u nás? Tak to je asi před více jak 20 let. Má člověk pocit, že drží svatý grál, nebo si řekne, že vy jste v závodě zaměstnán přes 40 let, nebo si člověk řekne, konečně. Ne, tak konečně určitě, to jsem si neřekl. A má to neustále takový ten punc ojedinělosti a určitě, jakoby, neříkám svatý grál, ale určitý kouzlo to má. Kolik lidí ten vzorec zná? Tak, takhle, kdybychom to vzali zpětně, tak samozřejmě to bude už nevím, možná desítce lidí, protože postupně, jak přicházeli, že ředitelé nebo ty míchače odcházeli z firmy, tak znali ten recept, jestli si ho pamatují ještě dnes, nebo jak, to nedokážu říct. Vy si ho pamatujete? Ne. Já nevím, proč vám to nevěřím, ale chtěla jsem se zeptat u těch super tajných receptur. Vy jste chemik, vystudoval jste VŠCHT. Není to někdy takové jako zbytečné divadlo, protože přece dobrý chemik, když si vezme ten likér, tak vám řekne, z čeho to je a jaké jsou poměry, nebo se to nedá takhle udělat? Ale samozřejmě, že jo, když to dáte na nějaký chromatografii a další přístroje, tak zjistíte látky, které to obsahuje. Ale ono těch látek je tam tolik a v takovém různém poměru, že ono napodobit to už by dalo velkou práci, to je první věc. A druhá věc, protože samozřejmě máme chráněnou jak značku, tak jméno, tak i výrobek, tak potom ten, kdo by to vyráběl, by asi s tím těžko na trhu prorážel. Vy se, alespoň tak praví legenda, sám každý týden, jednou za týden v zamčené místnosti jste zavřený a odvažujete a mícháte směs bylin podle toho originálního receptu. Je asi naivní představovat si nějaké laboratorní baňky. V jakých objemech se pohybujeme? Tak asi. No tak v tom jednou za týden, když to děláme. Popište ten proces. Ten proces jednoduchý. Vyjdu do patra. Kde jsou složeny určitý byliny. Zapnu si váhu, která váží cirka do nějakých 150 kilo a začnu odvažovat jednotlivé byliny. Mám na to nádobu, která má asi 100 litrů. No a odvažuji. Něco mezi 1 kilem až 99 kilama každé byliny. No a odvážím a za ten týden, nebo na tu várku, na ten týden, která se připravuje, je to cirka nějakých asi 1400 kilogramů. Odvážíte byliny, co se děje potom? Ty byliny se nasypou
do zvláštního zařízení, kterému se říká mogenizér, což je vlastně taková konická nádoba, ve které je šnek, kam odvážíte ty byliny, zapne se ten šnek, promíchá vlastně ty byliny a po promíchání spolupracovníci potom opatro níž napytlují tu směs bylin a koření do pytlu. Kolik času vám tahle alchymie zabere v tom týdnu? No, děláme vždycky v tom týdnu 4 várky a jedna ta várka, když to vezmu od toho začátku do toho konce, přibližně tak hodinu a půl, takže nějakých těch 6-7 hodin. Má tahle práce nebo možná rutina nějaké zvláštní kouzlo, když jste tam sám a děláte to jednou za týden, anebo je to prostě součást běžného pracovního týdne? No tak zvláštní kouzlo to má asi to, že neustále na to musíte myslet. Jo. To znamená, že si musíte vzít ten papír, na kterém je napsána ta receptura, podle nějakého klíče to dekodovat, odvážit, aby se na nic nezapomnělo. Ono teda to vlastní zařízení, které používáme na vážení, vás kontroluje neustále, jestli jste tam dala už tolik a tolik potřebných bylin. Takže ono zvláštní kouzlo to má. Vy máte Leonardovu šifru nějakou? podle zvláštního klíče to musíme nějakým způsobem rozkodovat. Já jsem si myslela, že je tam napsáno třeba 5 kilo pomerančové kůry. Nebo... Ne, tak to není, protože ty byliny jsou pod písmeny a potom pod čísly jsou zase váhy a je přiřazená prostě tabulka, který písmeno znamená jaká číslice a tak dále. Pomerančová kůra tam je? Pomerančová kůra. Asi by tam mohla být. A co by tam, tak ještě mohlo být? A tak já si myslím, že my jsme měli takovou edici, kterou jsme vydávali, kde byla nevím, skořice, hřebíček, řebříček, izop. Jo, takže jsou to byliny jak exotické, tak i dá se říct místní, které by se daly pěstovat tady ve střední Evropě nebo dokonce i v Čechách. Já si říkám, že třeba u té pomerančové kůry, když člověk změní dodavatele, tak by mohla ten váš bylinný likér třeba změnit i chuť, ne? Tak to zase takhle. Ona ta pomerančová kůra vlastně tomu dává jenom část, jenom ten olej jako takovej z toho dostáváme a je tam toho tak maličko, že nic. Vy jste říkal, že to namícháte každý týden, ty byliny, aby potom vaši kolegové mohli pracovat s nimi. Jak jezdíte na dovolenou? Takhle. Vy máte jenom týdenní dovolené. Pokud bych na dovolenou, tak samozřejmě můžu zastoupit ředitel, výrobní ředitel Tomáš Brizgál, který taky zná tuto recepturu. Já myslím, jestli si nemícháte dopředu třeba na 3 týdny nebo tak něco. No, tak taky by to šlo. Taky by to šlo, pět těch pytlů máme dostat. O bylinných likérech vím jenom tolik, že se jejich vlastně chuti dosahuje macerováním bylin v alkoholovém roztoku. Až potud správně, akorát, že my používáme jak maceraci, tak digeraci. A to druhé slovo, tam už jsem úplně mimo. Macerace je vyluhování vlihu za studena a digerace je vyluhování vlihu za zvýšené teploty. A jak to tedy vypadá? Protože byli jsme u toho, jak zamícháte ty byliny, ten tajný poměr. Potom to dostanou vaši kolegové a tam už přichází na řadu alkohol, ta macerace. Takže my kolegové to vlastně dají do pytlu, zavážou každý pytel, vloží nerezových tanků, které mají takzvané jalové dno, to nějaký rošt, na který to položí a ty pytle zalejí čistým lehem. Nechají nejdříve vylohovat, to znamená macerovat za studena a potom pod tím roštem je topný had, kudy začne proudit teplá voda a začne ohřejvat celý ten obsah, to znamená ten dých, včetně těch bylin, začne ohřejvat na tu zvýšenou teplotu a probíhá digerace. Jak dlouho to trvá? No tak celý ten cyklus trvá cirka asi týden. Představuju si dobře, že se to pak stáčí do sudu, kde to chvíličku ještě odpočívá a potom se to stáčí do lahví, nebo to prostě může přeskočit tenhle vinařský proces? Ne. Představujete si to dobře, akorát, že stočíme to, vlastně tento stáhneme, tento obsah, ten takzvaný digerát a přidáme k němu, já nevím, cukerný roztok, vodu, další ingredience, vytvoříme z toho koncentrát, který nám leží po nějakou dobu. Tento koncentrát potom naředíme ještě dalším lihem, vodou a cukrem a máme už vlastně, dá se říct, skoro finální produkt. A v průběhu toho tam chodí ti ochutnávači za každým tím krokem a ochutnávají. Tak, to znamená ano. Takže když jsme vyrobili digerát, tak naředí digerát, v laboratoři z toho připraví vzorek na ochutnávání, udělá se koncentrát, udělá se ta formulace, zase se připraví vzorek a zase to vždycky to dostanou do laboratoře, kde laborantka z toho připraví určitý vzorky a dá to tam skupince ochutnávačů, kteří sedí každý v jednotlivém boxu, aby se nemohli domlouvat mezi sebou a ochutnávají. Já se omlouvám, ale napadlo mě to, jestli to není nuda, když člověk vlastně přes 40 let míchá pořád jeden nápoj, jestli nemá chuť si vymíchat tak něco jiného, zejména když ty zkušenosti a znalosti má.
Začínali jsme, taky jsme vždycky nějaký ten vzorek udělali. Byl jsem i u nějakých nových výrobků, takže a nemíchám jenom Becherovku, ale třeba i KV 14. Takže ono se tam vždycky nějaký ty změně dojde. Má člověk ještě chuť experimentovat a říct si, teď pořád jedu v těch starých recepturách, teď udělám něco nového. Něco mě napadlo, zkusím to. Vždycky je to v nějaké spolupráci. Teď jste mluvil jako diplomat na mě. Nerozumím. Je to v nějaké spolupráci, to znamená s marketingem, s obchodem a tak dále, co by zákazníci chtěli, že marketing zase, jak by to mělo vypadat a tak dále, a my pomáháme potom s nějakým tím určitým namícháním, že se snažíme přiblížit tomu, co si marketing a obchod představují. A už se vám stalo někdy, že jste namíchal něco strašného? Ve smyslu, nápad byl skvělý, ale dohromady to úplně nešlo, jste ochutnal a řekl jste si, no tak to ne teda. Ale tak ze začátku určitě, protože člověk neměl takové zkušenosti, jako co může s čím a co s čím dává dobrou chuť, anebo co s čím se může být. Co s čím dává dobrou chuť, kdybych byla takový domácí likérník? Aniž bych teda kohokoliv chtěla popouzet k nějaké domácí výrobě. No tak určitě je dobrý třeba kombinovat, když nemáte, nejste vysloveně na nějaké hořké nápoje, tak hořkost, sladkost, jo. Takže musíte dát trošku něčeho hořčího, do toho nějakou bylinu a k tomu třeba nějaký ten cukr a tak dále, abyste měla takovou tu vyváženou to, protože když byste udělala jenom čistý hořký, tak to může být třeba prázdný. Ta sladkost tam dodává nejenom sladkost, ale i plnost toho nápoje, takže je to potom takový zakulacenější. Jo. Potom záleží na tom, jak silný alkohol, protože alkohol sám o sobě že pálí, takže čím je koncentrovanější, tak tím se zdá víc, že je pálivější. Jo. Takže ono záleží na tom, co člověk zrovna v tom okamžiku si představuje, co by mu chutnalo nebo co by chtěl udělat. Můžu na vás vytáhnout jednu karlovarskou legendu? Můžete. Já jsem si dělala průzkum a zjistila jsem, že údajně podle karlovaráků měla z budovy Becherovky do Varšavské ulice vést potrubí, kterému se říkalo Becherkovod. A prý dost často bývalo to potrubí navrtané. Je to jenom karlovarská legenda? Tak jako u všech legend je vždycky pravda někde v půli. Mm-hmm. Potrubí samozřejmě do Varšavské ulice vedlo, protože ve Varšavské ulici jsme měli sklepy. To samé jako pod kinem Praha. Takže v podzemí opravdu vedli potrubí, které dopravovali Becherovku z vlastního závodu, takže Masaryka, do Varšavské a zpátky. Ale nebylo nikdy navrtáno. To byli zřejmě amatéři, nebo jste se o tom možná nedozvěděli v podniku? Tak o tom bychom se určitě dozvěděli, protože už jenom z toho důvodu, že za prvé by nám třeba přitýkalo na druhou stranu mít Becherovky, za druhý se nám zmínil tlak. A za třetí, když by to někdo udělal, tak určitě by to neudržel, řekl by to dalšímu a dalšímu a dalšímu, aby se vždycky doneslo zpátky. To je pravda, že v Česku se nic neutají. Vy jste celý profesní život spojil s jedinou firmou. Jste rád? Jsem. Jaké to má výhody? Pro někoho, kdo teď přemýšlí o tom, jestli třeba vydrží ještě dalších 20 let v jednom zaměstnání. No tak teoreticky nemusíte měnit razítko občance jako dřív. Jo. Dobře. Moc si nezvykáte na cizí lidi, nemusíte se stěhovat, kdyby se chtěla dělat v jiném městě a tak dále. Takže to. A potom už to svoji práci znáte, tak můžete očekávat přibližně, co vás mine nebo nemine. A to se může stát. Jak se člověk brání proti tomu, aby zapadl do nějakého pracovního stereotypu? Tak oni vám v tom brání i vaši kolegové, protože neustále se vymýšlí něco nového, nějaká modernizace, nějaká věc, jak co zlepšit, jak něco ušetřit a tak dále. Takže oni vás udržují neustále v určitém napětí. My tady zmiňujeme nejslavnější český bylinný likér, máme ale fernety, máme taky Jägermeistra na trhu a tak dále. Zajímá vás, co a jak dělají vaši kolegové třeba vlastně podobně, ale v jiné firmě. Určitě. Navštívil jsem hodně výroben, protože každá návštěva vám vždycky něco dá. Jo? Může někdy něco negativním, něco v pozitivním, většinou je to tak v tom pozitivním smyslu a vždycky vám něco dá, to, což můžete někdy i použít ve své práci. A ukážou vám to třeba konkurence, když byste se chtěli podívat do nějakého konkurenčního závodu? Nebo řeknou, toho pych asi sem nepustíme. Většinou, jo. Tak ono takhle, ono hodně se ty lidi z té branže znají mezi sebou
a ty lidi si důvěřují. Takže vlastně není nějaká taková mezi nima, jak řekl, nervozita nebo něco takového, že objeví něco, co potom přenese a mě to ukradne, nebo tak to ne. Když přijedeme do nějaké země, většinou na dovolenou, tak se stává, že nám předloží vždycky místní pálenku a velmi často nějaký místní bylinný likér. Já se tomuto folkloru vyhýbám. Vyhýbáte se mu taky? No, tak takhle, když je to u těch jenom jakoby rodin a tak dále, tak to se spíš vyhýbám, ale pokud jsou to nějaký malovýrobci, kteří již na trhu prodávají ten výrobek a tak dále, tak tam to ochutnávám. Co si o tom myslíte? Protože té produkce je samozřejmě hodně, každý si teď doma může něco vyzkoušet, tak myslím, je to legální úplně, ale... Patří to k tomu místnímu koloritu určitě každému, protože víme, že i naši babičky, dědečkové a já nevím, ty strýčkové a tak dále vyráběli svoje ovocná vína, svoje pálenky a takové tyhle ty věci, nebo nakládali různá ovoce, že jo. Takže myslím si, že to patří vždycky k určité skupině lidí a k určité zemi, vždycky patří vyrábět nějaký tento výrobek. Měl jste někdy něco opravdu výjimečného? Tak já nevím, třeba v Švýcarsku jsou to, že tam pomalu každá druhá vesnička dělá svůj hořcový nějaký nápoj a musím říct, že některé byly opravdu velmi dobré. Recept na výrobu nejslavnějšího bylinného likéru, který u nás máme, se mi z dnešního hosta Bohuslava Picha, výrobního manažera, vymámit nepodařil, ale Tomáš tady v rámci otázek na vás píše, že je normálně k dispozici na internetu. Na internetu je víc receptů, je i ve starých knížkách, ale s becherovkou, receptem na výrobu klasické becherovky nemají moc společného. Zkoumáte to, díváte se na to občas, nebo už vás to nezajímá? Dívám se, možná jsme jich už s kolegama našli, tak možná okolo 40-50 minimálně, kde je napsáno originální recept, jenom ten jediný, ten pravý. A nic? Nic. A neskoušeli jste si podle toho ten nápoj udělat? Zkoušeli, podle některých samozřejmě ne, podle všech zkoušeli, ale je to něco jiného. Můžou se určitou chutí, se může podobat samozřejmě, nebo vůni. To jsou tam některé byliny možná, které dávají tu hlavní nosnou vůni nebo chuť, ale je to něco jiného. Mm-hmm. Další otázka, Josef píše. Dobrý den, nemohu se zbavit dojmu, že becherovka už není tím, co bývala. Posledních 20 let je v ní něco, co nikdy nebývalo, co si to tam překáží a drhne. A ještě píše, že na ní vyrostl. Tak takhle, já si myslím, že ono dochází i k tomu, že u každého člověka se postupem věku mění chuť a tak. Člověk zapomíná i, nemá takzvanou tu chuťovou paměť, že si říká, co mě chutnalo před 30 lety, jak to chutnalo přesně takhle a takhle, tak to asi nefunguje. A my jsme tohle v tom, si pamatuju, měli i dřív, protože dřív jsme ještě za socialismu vyráběli becherovku, stáčeli jsme ji do lahví, kdy jedno měla červeno-modrou etiketu a druhá žluto-modrou etiketu. Ta červeno-modrá etiketa byla na export a žluto-modrá byla na tuzemský trh. A dělalo se to tím způsobem, že becherovka tekla jedním potrubím na plnící stanici, plnilo se, akorát si měnili etikety, ale mezi lidma bylo úplně normální, že ta exportní becherovka je daleko lepší. Je to úplně něco jiného a chodili si ji kupovat. To byla ta kvalitní, tam ta byla vaši zena. A odpřisáhnete mi tady, že byla stejná. Jo? Byla stejná. Řekněte mi něco o lidech, kteří ochutnávají v tom vašem podniku právě tenhle likér v různých fázích. Jsou to experti? Máte tam nějaký vyvážený poměr? Že si umím představit, že ženám a mužům chutná trošku něco jiného nebo jinak. Takhle. Všichni tyto lidé museli projít degustačníma zkouškama. To znamená, že nejenom degustačníma zkouškama na nějakém úřadě, ale museli zároveň i udělat si naše průpravné zkoušky, to znamená ochutnávat určité byliny, ochutnávat, já nevím, líh a tak dále, aby věděli, co se mají naučit, nebo co mají v tom poznat, jakou chuť, jak ji mají hodnotit, jestli to je chuť, já nevím, už na dvojce, na trojce nebo na čtyřce a tak dále. Takže to se naučili, takže jsou to experti, kteří opravdu už ví, jak ochutnávat, jak degustovat. Ženy i muži, předpokládám. Ženy i muži, samozřejmě je to tak.
každý máme trošku jinou chuť a ono záleží na tom, jak se ráno vyspíte, co, jestli jste nachlazená, nebo já nevím, co se ráno snídáte a tak. To znamená, že degustátor předtím, než jde k vám do závodu, tak se nemůže nasnídat? Ne, může, samozřejmě. Akorát se vždycky říkávalo, že neměl by jíst něco vysloveně pálivého, něco vysloveně masného a tak dále. Ale my dneska už od toho do toho maličko opouštíme a necháváme to tak, aby prostě jsme získali ten vzorek, rozhodně z té celé populace, a nejenom, aby ten degustátor byl člověk, který nekouří, který nepije normálně alkohol, že, a tak dále, a snídá jenom vločky a tak, tak to zase nechceme. Když půjdeme k té historii, skutečně to bylo tak, že známému lékárníkovi pomohl jeho anglický přítel, který mu vlastně svým způsobem předával recept na elixír života, nebo to je další legenda? Tak, legenda to není určitým způsobem, ale nebyl to lékárník, byl to obchodník, který obchodoval právě s alkoholem, s lihovinami a takovými, a který sám zkoumal nějaké ty věci, a jeho přítel nebo návštěvník, který tady byl, tak mu dopomohl k tomuto receptu na karlovarskou becherovku. A ten recept je ten, který, podle kterého pracujete vy doteď? Doufám. Berte to tak, že to bylo někdy v roce 1805, od roku 1807 se to uvedlo na trh. A co se stalo od roku 1807, třeba v tom 19. století a tak dále, těžko můžeme mi dneska říct. Jana z Kolína vzpomíná na to, jak jí babička dávala na lžičku pro spravení žaludku, a ptá se, jestli do dneška ještě takhle ten nápoj funguje. Tak nemůžu propagovat samozřejmě becherovku jakožto léčivo nebo něco takového, ale určitě na trávení působí velmi dobře. Ale nerad bych, aby to dostávali děti na lžičce a tak dále, jako podporovat pití u dětí, to ne. Ne, tak se bavíme o rozumné konzumaci alkoholu. Petr Ficek píše, znám důvěrně likér ze Sudet, v posledních 10 letech má každá lahev jinou chuť a hlavně zamrznou. Po rozmrznutí je chuť takzvaně oddělená, působí zředěnou chutí. Dříve se to dělo jenom někdy, teď mám pocit, že dost často, jak je možné, že likér obsahující líh zamrzne. No tak každý likér nebo každá lihovina, která obsahuje likér, může zamrznout, záleží jenom na teplotě, při které zamrzne. Je to možná asi tím způsobem, že před 20, před 30 lety jsme měli ledničky, kde v mrazáku se dosáhla teplota mezi 10 až 18 stupni. Dneska v pohodě dosáhneme 24-30 i nižší teplotu. Takže o tomto a nemůžeme říct, že lihovina, která obsahuje 38% alkoholu nebo 40% alkoholu, že vydrží teplotu, která bude třeba minus 40, minus 50. To v žádném případě. Já tady ve studiu téměř denně mluvím s lidmi různých profesí a vždycky vyzvídám, co má člověk na té profesi, zejména dělá ji, když ji dělá jako vy přes 40 let, co má na ní rád, nebo kde je to kouzlo, které ho pořád u té práce drží. Kde je to kouzlo? Možná je to v tom, že už to člověk dělá dlouho, pak je to hlavně to, že vidí výsledek své práce. Že vidí ten likér a že lidi, s kterými se potkám, řeknou, bylo to dobrý, nebo přijde někam do restaurace, lidi se tam dají becherovku, člověk je pozoruje, oni si dají druhou, třetí. Jo, to je moc hezký pocit. A nemá člověk pocit, že v té restauraci musí vstát a říct, to jsem umíchal já? Pan Bohuslav Pich, výrobní manažer, byl dneska hostem Radiožurnálu. Děkuju za návštěvu, za poodhalenou roušku karlovarského tajemství a ať se vám daří. Já vám děkuju za překrásný rozhovor. A přeji vám taky, jak se vám daří. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se dneska daří i vám.